Strny, minulý týden výhra na Spartě, teďko výhra doma s Kometou Brno a zajíždíme do Boleslavy. V čem bude Boleslav jiná než ty předchozí dva soupeři? Tak hlavně já si myslím, že v pohybu. V Boleslavě je známý, že hrají celoplošný hokej, hodně bruslej, jsou tam k tomu vedený, takže si dát pozor na to, že budou všude, no. Rychle dávat boky, nepředržovat to a to by měl být klíč k úspěchu. Hodně se mluví o tom, že máme problém se přeorientovat na větší kluziště. Boleslavi je určitě větší než u nás a celkově těch bodů zvenku zas tak moc nevozíme, tak s jakou taktikou na tu Boleslav jít? Tak hlavně, a ne, my jsme ještě jako se k tomu nedostali, takže budeme to probírat na videu teďkon zítra, ale já si myslím, že musíme přežít ten začátek, že Boleslav na to vlítne a víme, že venku nám to moc nejde, takže nebláznit si myslím ze začátku a pak se něco ještě urodí. Trošku s rozumem si myslím. Na druhou stranu teďko máte v zádech důležitý výhry, asi i trošičku narůstá sebevědomí. Jaká je nálada v kabině? No, nálada je suprová, že opravdu jsme dva suproví soupeře a chtěl bych, aby jsme se trošku uklidnili, aby jsme se nenechali na tou euforii a šli tam, jako by se nic nestalo a jít na to jako na jakýkoliv zápas. Dostal si teďkon z dres ke čtyřsem utkáním za Kladno, pokřítil si ho dvěma brankama, tak doufáš, že navážeš střelecky třeba hnedka v Boleslavi? No, bylo by to fajn, ale myslím, že v okolech to úplně, já na to moc nekoukám. Ti dá kdokoliv, hlavně když budeme brát každý bod, který je důležitý do tabulky. Takže tak jako.